Dobrý den, jmenuji se Michal Karban a akordeon mám rád ze všech možných perspektiv. Není to pro mě jen hudební nástroj, ale jakýsi kompas mého života a společně s hudbou takovým kořením. Dobrý den, já jsem Marie Čejnová a akordeon je pro mě vášeň a životní styl. Společně s naší kamarádkou Markétou Vaštovičkovou tvoříme Czech Accordion Trio a náš záběr je opravdu velmi pestrý. Hrajeme koncerty, skládáme, aranžujeme vlastní tvorbu, učíme malé, velké, amatéry i profesionály. Michal je akreditovaným lektorem ministerstva školství. Je zároveň také distributorem akordeonové značky Pigini, takže vám na nástroj zahraje, naučí na něj, anebo poradí, skoupí toho nového. Máme rádi akordeonové výzvy. Jednou z nich je například zahrát celý Mozartův requiem s velkým pěveckým sborem v Dánsku. Akordeon nás zkrátka baví a hlavně nás baví akordeonem pomáhat. Honoráře z některých našich koncertů putují na pomoc tělesně handicapovaným a tak je tomu například i na našem hudebním festivalu. Mezinárodní hudební festival Kutnohorský týden akordeonu je naším velkým počinem. Akordeon je zde na prvním místě a je to jakési lepidlo, které tmelí dohromady začátečníky i profesionály, mladou a starší generaci. Hlavním cílem je prezentace akordeonu široké veřejnosti, hlavně lidem, kteří klasický akordeon ještě nikdy neslyšeli. Jedním z příkladů je náš videoklip Simply Happy, kde jsme propojili malé děti a seniory. Jejich zájmy a potřeby jsou zcela odlišné, ale jedno mají společné. Když jsme začali hrát naši hudbu na akordeon, tak se věkový rozdíl tak nějak rozplynul a byli jsme všichni prostě šťastní. Ne díky penězům, úspěchu, ale díky hudbě, kterou jsme zahráli od srdce.